To je smůla, vě. Tady o nic nejde. A go. Ty musíme navratit. Takže? Hledáš si místo. Že to bude krát. Vypadává, víte, jak tady palitla. Pojď, já chtěla se někdo dělat. Vidíš, jak se dá i ten projet startem, bo. Tak to mají mít poznat. Vždycky to nebo. Vždycky. A je dokonce svý závodní kariéry. Vždycky to nebo. No,